nezaplo, zaplo, nezaplo. Dnes budou peníze kůžičko, mňaminko, veliko. Inspektor ve výslužbě, no rušíte, právě točím. Cože? Ale nepovídejte. Půjčíte mi kůžičky zadarmo? No neblázněte. Děláme si blázny. První půjčku dostanete zdarma. Máme skryté poplatky. Do 800 tisíc volejte skryté poplatky. Zdarma. Nemáme žádné peníze pro lidi. Zaplo.cz. Peníze pro blázny.